Tito, prosím vás, taková obligatorní otázka, která určitě zaujme spoustu žen. Ty, co neumí vařit, nebo prostě k tomu zatím nenašli cestu, máte nějakou radu, nějaký prostě jakoby tip, jak k tomu prostě přistoupit, aby ta láska vznikla, aby to pouto nebo ten vztah vzniknul? No já si myslím, že jako na vaření není nic komplikovaného, o tom není pochyb, to fakt je snadný. Ale zase já si nemyslím, že by každý měl vařit, že prostě někoho to baví a někoho ne. Ale když to někdo zkusí a uvaří a potom to budou všichni jíst a bude jim to chutnat, tak si myslím, že už jako vařit nepřestane. No. Děkuju, perfektní, ano. A ještě jednou prosím, jak na vás působí festival Všem ženám atmosféricky? No já myslím, jako já jsem tady fakt chviličku, že jsem tady byla jenom vlastně na té své akci, protože já fakt teď s tím minem toho moc nezvládnu. Ale myslím si, že to muselo být super, to jste si asi hezky užili, ne? Tady celý víkend. No hezky to je. Budu se snažit tady být trochu častějc. No. Rozhodně, těšíme se, děkuji moc krát.